Allora, fellow speaker, ambassador, organizers, friends, students. I'm very happy that today we have this gathering for many reasons. One being, first of all, to applaud, to praise the European Union for what it has done. Because it's very important that we are all aware that maybe slowly but later, but the European Union is aware more and more of what is the history behind us. And you know, in Europe, many say life is good, life is getting longer and longer, and this is a good news. The bad news is sometimes we are getting a little Alzheimer and we lose our memory. So it is good that we have occasions to remind, first of all, the horrible times of the war, the crimes, and the Holocaust. The Italian President of Senate was here visiting Terezin just a few weeks ago during the Shoah Day, and it was right and was so important for us to do this ceremony at the cemetery of Terezin together with members of the Czech Senate. Here we have to celebrate some people that had some special quality, courage, in a difficult time to have courage. And those Italians, they did their part. There were ordinary people helping Jews. We had a large community of Jews in many cities. And they also brought some Italian ambassadors and diplomats. They helped Jews to have some kind of Italian passport with a little fantasia, but it was very helpful. And even chief of police in some cities, they helped the Jewish community to run away from the horror of these horrors. Takže vážení, vážení dámy a pánové, děkuji vážení velvyslance, vážení předsedkyně, poslance sněmovní, vážení studenti a organizátoři. Děkuji vám, že jste se sešli dneska na této konferenci. Já bych chtěl poděkovat svým způsobem Evropské unii, díky které dneska jsme čím dál vědomější, že ta historie, která je za námi, často byla velmi krutá. Dneska život, očekávání délky života se prodloužila, takže vypadá, že bohužel někdy trpíme Alzheimerem a zapomínáme na to, co se stalo kdysi ani ne tak nedávno. Takže jsem rád, že máme tu příležitost v takové akci připomínat válku, připomínat holokaust a to, co se stalo. Nedávno italský předseda Senátu přijel na návštěvu do České republiky a jeli jsme spolu do Terezína ve dne, kdy se připomíná Shoah. Bylo to velmi důležité setkání s představiteli Českého senátu, kdy jsme si připomínali to, co se stalo i tady v České republice a připomínali jsme se lidé, kteří měli kuráž a odvahu se proti tomu postavit a čelit to zlo. Na závěr bych chtěl ještě připomenout, že mnozí Italové pomáhali často i se svou známou fantazií, i někdy policajti dělali, co mohli v jistých případech, aby pomohli Židům, kteří riskovali svůj život. And one last remark, I fully share what Madam Speaker said about the importance of education. So the importance of being here in a university, in a place where ideas are changed, but also where we have to learn from the past, from our history, and create a better society, a better future, and a better living for each single human being. So I would like again to commend the organizer, the madam, the speaker, for these words and this present, the ambassador, and everybody that is here. Grazie. Arrivederci. Na závěr, poslední věc, zcela se ztotožňuji s tím, co tady přednesla paní předsedkyně poslanecké sněmovny, čili o důležitosti a významu vzdělání.
Čili myslím si, že je dobré, že se setkáváme právě na půdě této fakulty, protože jedině takhle, tím, že budeme vzdělávat studenty a další generace, můžeme se naučit, jak zlepšit naši společnost pro lepší společnost, lepší život pro všechny. Takže ještě jednou vám všem děkuji.